Mike není pán se vyjádřil na stranu opata. Já v tom zůstávám skeptický. Do té doby, dokud ta holka prostě nepromluví přímo na policii, tak je to jenom prázdné obvinění, který může opatovi hodně uškodit, pokud by to byla lež, a stejně taky, pokud by to byla pravda. Ale vydala k tomu vyjádření X Holakis. OK? Je mi na zvracení, jako by nestačilo, co jsi mi udělal, jak jsem u tebe byla já poprvé. Pochlup se na streamu, frajere, já to tahat nebudu. Nebudu se dále vyjadřovat, protože akorát teď mi je tak zle z toho všeho. Psychicky na to nemám. Chránila jsem tě a nikdy veřejně neřekla, co jsi mi udělal, protože jsem myslel, že se změnil a náš vztah byl krásný. Věřila jsem, že už ty to vna nikdy neuděláš, jak my, tak jiným holkám, ale ty jsi jim to udělal v našem vztahu. Tímto tohle celé končím. Nebo já budu mlčet, ale ne kvůli tobě, ale pro své psychické zdraví. Tak... Upřímně? Já osobně si myslím, že X Holakis je chytrá holka. Já jsem ji viděl v pár podcastech, chvilku jsem na ní koukal, ne na jejím OFku, OK, ale spíš jako v rámci těch podcastů, a ono se umí dobře vyjadřovat a myslím si, že tady to celkem pálí. Tohle je, už bych řekl, poměrně víc určující, ale co mě tady zaráží ještě o kousek víc, jo, v rámci toho nejmenovaného borca, protože tady furt jako není nahozený jméno, tady není nahozený, o koho jde, je to jenom zpráva od X Holakis, takže já nebudu jmenovat, nebudu to řešit, ale v rámci toho borca, který s ní chodil, všichni asi víme kdo, je tady to, že nejenom, že ji ublížil evidentně a ublížil ještě nějaké další holce a možná to nebudou jediný dvě, komu ublížil, ale ještě ji zahýbal do toho. Teď mi řekni, jak je možný, že Mike není pán, má takovej vliv na to okolí, jak to, že to takhle dokáže celý rozstřelit, rozhodit a rozbrnkat. Jak to, že najednou začínají líst na povrch takovýhle věci? Mně přijde hrozně zvláštní. Já nebudu X Holakis žádným způsobem zhazovat a ponižovat teďka, nebo ji nějak jako dehonestovat a spochybňovat. Jo? Myslím si, že je dospělá holka, která by asi měla mít pořádek v tom, co říká, proč to říká a jak to říká. Ale v rámci tohodle by to pro toho daného kluka bylo hodně zlý. Jako hodně zlý. A tak hodně zlý, že si myslím, že tohle by mohlo hodně nezdravě zahýbat s kariérou toho chlapce. Hodně nezdravě. Toto je level, který... Mně už přijde jako docela hardcore a docela heavy. Jedna holka, druhá holka, stejný problémy a ještě problémy, tyhle ty průšvihy, tyhle ty věci, které by se fakt stávat neměly. A ještě i s nevěrou, to znamená jako stereo, jedna, druhá a jedu. Jo. De facto potom teda zůstává dotaz, kolik takových holek vlastně kolem tohodle člověka prošlo kolem bývalého přítele X Holakis a o co vlastně jako teda v tomhletom případě jde? Proč? Já se teď možná zeptám úplně hloupě, ale proč tyhle ty holky doteď mlčely? Proč to rozvazování jazyků nastartuje až nějaký tejpek jménem Mike není pán. Jo. No, začíná být čím dál tím víc materiálu k přemýšlení a trošičku se nám to jako nabaluje. Jednoznačně se to ale nabaluje kolem tématu nedobrovolný stik. Což je hodně zlý. To je hodně zlý.
Já nebudu dělat žádný závěry. Já si počkám i na vyjádření toho člověka, co a jak. Fakt ho nechci osočit a chci slyšet jeho názor. Nebudu ho jmenovat. Nebudu. Jestli to někdo dá na policii, tak tady je úplně jedno, že Xholakis napsala, že Xholakis do svého storička napsala, že bude mlčet. Jestli to někdo dá na policajty, a jako věřím tomu, že aby si na tom Mike udělal jméno, tak to Mike na ty policajty dá sám osobně jako svou vlastní iniciativu, tak ta Xholakis bude muset vypovídat. A já tady mám ještě takovej malý dodatek ze storyček Xholakis. Hello, omlouvám se, jak vypadám, ale jako není mi nějak dvakrát nejlíp, jenom vám chci objasnit nějaké věci. Moje původní storyčko pár dní zpátky, tohle pokud si pamatujete, tak to se vůbec netýkalo Opata, protože já v té době bydlela v Ústí, bydlela jsem u něho, tak jako napůl bydlela jsem Ústí, Praha a tak. Ale v té době jsme se setkávali všichni ústecí, streameři a tak. A jednalo se úplně o jiný případ, který zatím není venku. Opat v něm jako vůbec nefiguruje a takhle, protože nechtěla jsem sničovat Opata nebo něco, nebo v té době už jsme měli jako hezký, v pohodě vztah. Teda já jsem si to aspoň myslela, že v té době už máme jako hezký, v pořádku vztah. A jak teďka vyšlo ven z Mikeho video, tak ten náš vztah asi nebyl takovej. Asi... No hlavně Mike si tím pádem vytáhl něco, co se mu hodilo jako pro sebe do svého kontextu a to je právě to, proč já jsem se zdržel nějakých soudů nebo nějakého dalšího rozpitvávání, protože Mike je člověk, který udělá všechno proto, aby to sedělo, těch jeho teorií. Jo, takový konspirátor prostě. Dělal furt stejné si, co dělal před mým vztahem a prostě nevím, dorazila mě ta hlasovka, jak ta holka říká, něco ve stylu, teďka nebudu citovat, už si nepamatuju. Jo, on musel počkat, než odjede Valerie. A já jenom. Kámo, já jsem tě živila, dělala pro tebe všechno a to, že jsi dělal ještě tam. Tady mě tak napadá jediná otázka, cože bych měl já Opatovi závidět? Ohoho. Ty ostatní věci, o kterých nikdo neví. Já nevím, já jsem náš vztah brala jako jeden z nejhezčích vztahů, co jsem kdy, já nevím, se o tom nechci mluvit, to je asi všechno, já jsem jenom chtěla říct, že tamto storíčko, co tam jste viděli, že se nejednalo o něho. OK. Jo, takže od Mike je pán, spíš není pán, Mike je konspirátor, to bylo vyloženě vytržený z kontextu. Co si o tom celým chceš myslet? Soudit toho jednoho streamera, řešit ty dvě holky, že ta, co jí měl Mike ve zvukovém záznamu, si předtím vymýšlela, že Xholakis má ráda pozornost, chceš to všechno shodit někam do autu, nebo chceš 100% někomu věřit a někoho hned soudit a já nevím, jako je tady hodně podnětů na zamyšlení, a já asi nejsem ten člověk, který by to měl jako vyhodnocovat a dělat nějaký závěr. Já se nepřikláním ani na stranu Mike je pán, ani na stranu Valerie, ani na stranu Opata. Já si prostě počkám, co z toho vyleze, protože tohle je taková šílená kvazikauza. Ale je fakt na druhé straně teda, že Clashem ten skandál jako těžce hýbe. A už mě tady lidi psali i v chatu nějaký konspirace o tom, že by to mohlo být vlastně tak, jako že je to všechno nachystané, že je to všechno stagenuté, ale já si nedovedu představit ty extrémní peníze, které bych musel dostat, abych já na sobě potom měl nálepku násilník, nebo PDF, nebo cokoliv jiného. To nechápeš prostě. To možná ani chápat nechceš. No nic, dejte mě vy do komentářů vědět, co si o tom myslíte, jaký na to máte názor. Přijďte za náma live na stream na Twitch, čekněte mi Ko-fi a...
na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Mějte se krásně a čekněte můj Instagram. Čau, čau, čau.